lektor. Kdo se vlastně za těmito pojmy skrývá? Jmenuji se Martina Gregořicová, pracuji ve společnosti Image Lab a spíš než výčet toho, kým jsem, vám povím, čemu se každodenně věnuji. Jako certifikovaný coach a se věnuji oblasti jak business coachingu, tak oblasti osobního rozvoje. A díky tomu, že se specializuji na oblast automotiv, tak mě na té práci nejvíc baví, že můžu skloubit jak oblast technickou, tak oblast softovou. Zajímá vás víc? Ráda vás potkám osobně.